Bezpečnost online výuky, to je docela silné téma, které v posledních dnech rezonuje světem vzdělávání, ale také médií v souvislosti s různými incidenty, ke kterým v průběhu online výuky došlo. My se dnes zaměříme na takové hlavní problémy, které jsou s bezpečností výuky ve školách spojeny. Budeme hovořit o 5 vzájemně propojených aspektech. První ten aspekt nebo první problém bude v podstatě nedostatek odborného personálu ve školách. Pak se zaměříme na vhodné a nevhodné nástroje pro realizaci e-learningu ve školách. Pak budeme krátce hovořit o bezpečnostních standardech, o tom, jaké vlastně jsou takové ty základní konkrétní bezpečnostní standardy, které by školy a učitelé měly používat. Budeme se bavit také o nadměrném sdílení osobních údajů žáků i pedagogů a zmíníme také některá potenciální rizika, ať už jde o různé formy kybernetické agrese nebo o trolling, průniky cizích osob do výuky a následné nahrávání vzdělávacích hodin a sdílení těchto hodin do online prostředí. Na úvod je třeba říci, že velká část škol bohužel nemá dostatek odborného personálu, tím jsou myšleny především ajťáci, správci počítačových sítí, kteří by se každý den o tu síť starali. Často funguje takovéto sdílení správce sítě nebo sdílení administrátora, technika mezi několika školami. V pondělí se ten ajťák stará o jednu školu, v úterý o jinou školu, ve středu o jinou školu a podobně. A přestože všechny strategie, které se týkají digitálního vzdělávání, hovoří o tom, jak je strašně důležité, aby školy měly k dispozici ajťáky a lidi, kteří jednoduše té technice rozumí a jsou schopni poskytnout i nějaký support učitelům a podobně, tak v realitě to tak často nefunguje a učitelé bývají často hozeni do rozbouřených vod e-learningu, aniž by byli proškoleni, aniž by třeba věděli, jak nastavit uživatelská práva, jak zajistit, aby je nemohli jednoduše žáci nahrávat, jak zajistit, aby ten učitel třeba našel stlumit nebo vypnout nebo přímo kiknout z té hodiny nebo vykopnout z té hodiny a podobně. A cílem by mělo být, aby skutečně školy měly ten kvalitní personál, aby měly dostatek nadšenců, kteří se budou o ty technologie starat a abychom se zkrátka dostali z té animace číslo 1, kterou vidíte na slajdu, do animace číslo 2 a tím pádem běžný učitel, učitel prvního stupně, druhého stupně by vůbec vlastně nemusel ty bezpečnostní aspekty řešit, protože by měl dispozici někoho, kdo už automaticky nastaví systémy účtů, rolí a podobně. Takže to jenom na úvod, ten personál je strašně důležitý, je důležité, aby každá škola měla nějakého nadšence, nějakého ajťáka, nějakého člověka, který ty technologie má rád, je třeba i technooptimista a chce aktivně používání technologií u nich ve škole rozvíjet. No a samozřejmě tady je nesmírně důležitá opora ředitele, prostě bez ředitele to moc dobře nefunguje, takže je fajn, aby byl ředitel nadšený do technologií a snažil se, aby byly smysluplným způsobem ve škole využívány, ale zároveň samozřejmě bezpečně. Další problém, který se pojí s e-learningem, kromě teda toho personálu, jsou nástroje. V podstatě při té první vlně pandemie školy skočily, můžeme říct si, po hlavě do světa e-learningu a začaly se používat nejrůznější nástroje pro videokonference, nástroje pro sdílení informací, sdílení souborů, nástroje pro nahrávání výuky a podobně. A velmi často vlastně učitelé používali takové nástroje, které sami znají. To znamená, používají je v běžné komunikaci třeba pomocí mobilního telefonu nebo tabletu nebo klidně i toho desktopového počítače. A nebo používali nástroje, které prostě znají jejich žáci, což v podmínkách České republiky byl nejčastěji Discord, to je klasický komunikační nástroj hráčů počítačových her. Pokud někdo hraje třeba Fortnite nebo něco podobného, tak Discord to je takový ten základní komunikační prvek nebo komunikační nástroj pro synchronní komunikaci. No a k těm dalším běžným nástrojům patřil Skype, patřil Facebook Messenger, patřil WhatsApp nebo třeba i Instagram a podobně. Problém je v tom, že řada učitelů vlastně vůbec nerespektovala věková omezení a věkové limity, které tyto nástroje mají. A tyto nástroje jsou v drtivé většině zcela nevhodné pro žáky základních škol. Z několika důvodů.
V podstatě jde o to, že pokud používáme Skype, pokud používáme Messenger, WhatsApp a tak dál, tak to dítě může komunikovat jakákoliv jiná osoba, která ten nástroj používá také. Nemáte pod kontrolou data toho dítěte, nemáte pod kontrolou osobní údaje. Vlastně nefunguje tam GDPR, protože za vás ty osobní údaje zpracovává někdo jiný, je tam nějaký jiný správce. Nemáte k dispozici možnost třeba snadno zabanovat ty ostatní uživatele, vyhnout se různým průnikům a podobně. Jo. Je to docela problematická záležitost. No a drtivá většina těch aplikací, co tu máme, má minimální věkovou hranici 13 let, ale pozor, na území České republiky je to 15 let. Od roku 2019 v souvislosti s novelou zákona na ochranu osobních údajů vlastně bylo přímo do legislativy zakomponováno, že bez souhlasu rodiče může dítě používat tyto komunikační nástroje až od 15 let. Některé nástroje, jako je třeba WhatsApp, dokonce mají tu hranici posunutou ve svých podmínkách až na 16 let. Jo. Takže pozor, tyto nástroje jsou nevhodné, jsou ale využívané. A bohužel se nám stává, že vlastně školy, učitelé píší rodičům, aby prostě padělali data narození dětí, aby ty uživatelské účty těch dětí tam tedy byly aktivní se špatným rokem narození a podobně, což když to přeženeme malinko, tak vlastně už od malička učíme dítě, aby lhalo, aby v těchto situacích vlastně používalo nepravdivé údaje a aby používalo nástroje, které pro něj nejsou určeny. Řešením je třeba to, prostě převzít ty účty z pohledu rodiče. Prostě o účet dítěte se bude starat rodič, bude ho mít pod kontrolou, takže bude ho používat oprávněná osoba. No a pro potřeby výuky ten účet rodiče použije dítě, jo? Ale ne tak, že děti masově si vytvoří účty na Skypeu, Messengeru, na všech těch aplikacích a začnou masově komunikovat bez dozorování rodiče. Prostě tady je strašně důležité, aby ten účet měla pod kontrolou dospělá osoba. Existují ale samozřejmě řešení, která jsou vhodnější, která jsou bezpečnější, a to jsou taková řešení, kde v podstatě škola, učitelé mají pod kontrolou všechny ty osobní údaje dětí, mají pod kontrolou systém účtu, mají pod kontrolou možnost třeba změnit heslo, mohou zajistit, aby nikdo zvenčí se třeba nedostal do profilu dítěte, aby nemohl s tím dítětem nikdo zvenčí komunikovat a podobně. A v České republice nejrozšířenější jsou teda hlavně řešení od Microsoftu nebo o řešení od Google, a tyhle můžeme doporučit, protože v těchto situacích, ať už používáte řešení Microsoftu nebo Google, tak tyto systémy jsou nastaveny na to, aby byly v souladu s opatřeními GDPR, aby zkrátka umožňovali to dítě chránit co nejvíce, protože když se podíváme do školského zákona, tak tam najdete několik odstavců o tom, že škola má povinnost zajistit bezpečnost na jedné straně žáků, ale samozřejmě i učitelů, takže samozřejmě by měla volit takový nástroj, který co nejvíce umožní tu bezpečnost zajistit té škole. Nebavím se teď o středních školách, nebavím se o věkových hranicích nad 15 let, ale co se týče základních škol, tak tady bychom opravdu měli respektovat tu bezpečnost a snažit se používat taková řešení, která prostě mají benefit a ve kterých to dítě je chráněno co nejvíce. Mimo jiné, jak Microsoft, tak Google mají vlastně docela pěkné systémy parental control, rodičovské kontroly, takže i jako rodič můžete vlastně sledovat, jaké aktivity to dítě dělá v tom daném produktu, v tom daném nástroji, kolik hodin reálně třeba tráví výukou a podobně. Takže za mě určitě jsou daleko vhodnější a bezpečnější nástroje než ta jednorázová komunikační řešení, ty komplexní systémy, ať už je to systém Microsoftu nebo ať už je to systém Google. Samozřejmě, aby byla ta komunikace a ta výuka bezpečná, tak by měly školy, učitelé i děti, v podstatě i rodiče, využívat nějaké takové základní bezpečnostní standardy a doporučení. Což na prvním místě určitě je potřeba říct, aby měly školy vybudován transparentní systém uživatelských rolí. To znamená, jiná práva bude mít učitel, jiná práva bude mít student, dítě, žák. Potom nemůže nastat situace, že by snadným způsobem ten žák třeba vypnul zvuk tomu učiteli, vyhodil ho z výuky a podobně. Protože to systémové omezení vlastně zabrání, aby k tomuto docházelo. Bohužel v té první vlně školy používali často taková různá open sourceová řešení bez systému uživatelských rolí, který by byl předdefinovaný, takže bylo úplně snadné toho učitele vyhodit z výuky, jo, bylo snadné vstoupit do výuky, nazdílet jakékoliv video, změnit si pozadí, nazdílet obrazovku, trolovat a podobně. Ale toto je opravdu otázka hlavně těch uživatelských rolí a toho bezpečného nastavení té hodiny, té dané výukové lekce.
Samozřejmě další důležitý standard jsou bezpečné e-maily a bezpečná přístupová hesla. Tady bych se na chvilku zastavil. Pokud tvoříme pro žáky nějaké uživatelské účty, tak by ty účty měly vypadat tak, že podle logovacích údajů do toho účtu nepůjde poznat, koho ten účet je. Takže prostě účet třeba jan.novák@základniškolabrno je špatně, protože podle toho Jan a Novák můžeme poznat, kdo to dítě je, jsme schopni ho kontaktovat a podobně. Takže bychom měli volit takovou strukturu účtu, aby z těch přihlašovacích údajů nešlo z pohledu vnějšího pozorovatele poznat a odvodit, kdo dané dítě je, která osoba je to konkrétně. Je to zase otázka ochrany osobních údajů dítěte. Takže jméno a příjmení žáka by nemělo být obsaženo přímo v tom mailu. No a další věc, přístupová hesla. Často se stává, že školy posílají vlastně žákům účty s předdefinovanými přístupovými hesly a ta přístupová hesla jsou nastavena bezpečně. Opravdu dodržují bezpečnostní standardy, jsou to často hesla, která jsou generována automaticky právě těmi e-learningovými systémy nebo komunikačními nástroji, jenže pokud my umožníme, aby si ten žák to heslo změnil, aby ho nastavil na nějaké jiné, tak se velmi často stává, že ty žáci tam začínají používat vlastně hesla univerzální. Hesla, která používají pro vstup do jiného systému a pak je velmi snadné, pokud známe to heslo z těch ostatních systémů, proniknout i do toho e-learningu a pod jménem žáka tam normálně něco páchat, něco měnit, posílat, trolit a podobně. Jo. Takže tady osobně jsem za to, aby buď naučit žáky, ať si opravdu vytvoří bezpečné heslo, které nebude univerzální pro tu výuku, které prostě bude jiné, než jsou ostatní hesla toho žáka, a nebo mu neumožnit to heslo změnit. Jo? Neumožnit mu tu možnost, že to předdefinované heslo, které má ze školy, může nějakým způsobem uvnitř toho systému změnit. Protože škola může mít perfektně nastavené standardy, ale to dítě bude mít možnost si tam napsat jednoduché heslo na jméno jeho zvířátka s datem narození a to je potom slabé heslo a ten průnik bude do toho systému snadnější. No a další součást standardu je taková, že vlastně pokud to dítě je v tom systému, ať už jsou to třeba Teamsy, nebo ať už je to Google G Suite, Classroom a podobně, tak by tam neměla být šance, aby někdo jiný zvenku pomocí toho systému to dítě kontaktoval. Takže měly by to být uzavřené systémy. Nemělo by se stávat to, co se běžně stává na Discordu, na Skypeu, na Messengeru, že nás vlastně kontaktuje a žádá o komunikaci nějaká jiná osoba, tak ty systémy, které používáme, by měly mít tohle omezení, že by neměly umožnit, aby žáka kontaktoval někdo z jiného účtu. Zase, všechno je to jenom otázka nastavení. V obou systémech, ať už jsou to systémy Google nebo Microsoftu, můžeme nastavit, že žáka nepůjde kontaktovat zvnějšku, že nebude moct někdo cizí, někdo neznámý tomu žákovi skrz ten systém napsat a komunikovat s ním. Takže to je jako taky důležitá součást toho standardu. Samozřejmě doporučujeme z hlediska bezpečnosti udržovat data ohledně výuky v nějakém cloudu. Je to prevence docela rozšířených útoků z poslední doby, což jsou útoky na bázi ransomwareu. Čtvrtina škol má zkušenosti s tím, že na ně někdo, říká se, zaútočil, jo? Nebo že byla spíš napadena ta škola a školní systémy pomocí nějakého ransomwareu. A pokud máte data v cloudu, tak v podstatě jste v relativním bezpečí, protože je můžete obnovit. Obnovíte výuku, obnovíte ta data zpátky, ale pokud je nemáte v cloudu a dojde k tomu útoku, tak se může stát, že přijdete o studijní materiály, o studijní agendu a podobně. A právě ty Microsoft i ten Google řešení e-learningu, tak obě ta řešení využívají cloud a využívají tu možnost mít ta data zalohovaná. Pozor, tady chci upozornit na jednu věc, do komerčního cloudu nedávat žádné citlivé listiny spojené s dítětem, jako jsou různé zprávy z pedagogicko-psychologických poraden, jako jsou třeba vysvědčení a podobné věci, prostě nepatří do komerčních cloudů. Můžete je mít chráněné někde na serveru, někde jako odděleny od toho cloudu, takže tam budou mít oprávněné osoby přístup, ale neměly by být součástí komerčních cloudů, protože ta data v podstatě posíláte ven z té školy, jo, na ten cloud té dané instituce. No a samozřejmě dodržovat obecné zásady bezpečnosti, ke kterým patří, že prostě nedáváme někomu jinému heslo k našemu účtu, nezdílíme intimní materiály a fotografie, které by nám mohly ublížit a tak dál. To už je pak otázka běžných bezpečnostních zásad. Jo. Tak, další aspekt, který je spojený s online výukou, je nadměrné sdílení osobních údajů. Tady už nejde o to, že by vyloženě jsme měli třeba špatně jméno, špatně heslo nebo byly špatně nastavené uživatelské role, ale je to často spojeno s tím, že řada škol
se vlastně chtěla pochlubit tím, že se jim podařilo najet na online výuku, že se jim podařilo vytvořit prostě zajímavé vzdělávací prostředí, že třeba používají Teamsy, že používají Google Classroom a podobně. A chtěli se vlastně pochlubit rodičům s tím, jak to všechno mají vymyšlené, vychytané, a začali na svých webových stránkách sdílet fotografie z výuky a ukazovat rodičům, jak je ta škola progresivní, jak prostě na tu výuku velice rychle přešla. S tím se ale pojí jeden velký problém, protože většinou součástí těch záznamů, těch screenshotů nebo snapshotů, chcete-li, jsou identifikační údaje dětí. Takže je tam vidět fotografie dítěte v té výuce, z té webkamery, pak je tam vidět jméno a příjmení toho dítěte a navíc jsou tam třeba vidět i nějaké citlivé údaje z toho prostředí, ve kterém to dítě je. Takže z obýváku, z pokojíčku, prostě z domácího prostředí. To jsou také citlivé údaje. A v podstatě na základě těchto nasdílených záznamů není problém dopátrat se takových věcí, jako je opravdu třeba i třída, do které to dítě chodí. Jo? Samozřejmě někdo to sdílel, je tam nějaká identifikace třeba v hlavičce. Jo? Dá se zjistit, odvodit se e-mailová adresa v situaci, kdy ta škola fakt nepoužívá ty bezpečné e-mailové adresy a tak dále. Takže doporučujeme omezit tohle nadměrné sdílení, aby to nedošlo do takovéto fáze. Tohle je screenshot teda z jarní etapy těch webových stránek škol, co tohle sdílejí, je velké množství. A já jsem červeně potlačil osobní údaje dětí, které tam byly k dispozici. Samozřejmě byla tam jména a příjmení dětí, byly tam vidět obličeje ve vysokém rozlišení, bylo tam vidět i ta třída, dalo se odvodit z hlavičky, o jakou jde třídu, o jakou jde školu. Prostě a jednoduše měli jste k dispozici velké množství osobních citlivých údajů dětí. Takže pozor, pokud chceme se pochlubit a sdílet, měli bychom tyto údaje anonymizovat. Neměly by být úplně veřejně dostupné, tak jak vidíte na tomto slajdu. Téma, které je docela silné a rezonuje českou společností, je trolling výuky, respektive infiltrace cizích osob do výuky. Tady je potřeba říct, že ne vždy, když nám do výuky vstoupí nějaká cizí osoba, tak se jedná o nějakého útočníka, o nějakého agresora, který by snad chtěl si nás třeba nahrát nebo nám nějakým způsobem rozbít hodinu, ale stává se hlavně u těch menších dětí, že nám do té výuky vstupují i rodiče. Vstupují tam anonymně, vstupují tam pod různými třeba přezdívkami a podobně. A vlastně i rodiče chtějí vidět, jak probíhá výuka jejich dětí, jsou zvědaví, možná se chtějí něco jako naučit a podobně. Jsou tam nenápadní, jsou s webovou kamerou, ale opravdu nejsou to jako pachatelé. Není to někdo, kdo by chtěl vyloženě si pořídit záznam a pak ho sdílet někde na TikToku nebo někde na YouTube, tak to nefunguje. Prostě jsou zvědaví, chtějí vědět, jak ta výuka probíhá. Jenže potom tady máme druhý typ toho útoku a to je infiltrace, která probíhá právě díky tomu, že žák vlastně sdílí s ostatními lidmi, s jinými uživateli, s jinými osobami přihlašovací údaje do online hodin. Toto je velmi časté, třeba v případě, že používáme systém Zoom, kde nám vlastně pro přístup do lekce stačí identifikační číslo té dané události, té dané lekce, té dané hodiny a zároveň vstupní heslo. Pokud máme tyto dva údaje, což jsou většinou dva číselné údaje, tak jsme schopni se připojit do probíhající hodiny a jsme schopni tu hodinu narušit, jsme schopni prostě nahrát u učitele, vstoupit tam, sdílet a podobně. Takže jsme schopni nějakým způsobem rozbít tu hodinu, pořídit si záznam a potom ho třeba vytěžit v rámci sociálních sítí, co se stává docela jako často v zahraničí. U nás je to také, ale ne tak často. Když se podíváme třeba do zahraničí, do Velké Británie, do Spojených států, ale třeba i do Německa, do Francie, tak všude, kde došlo k nasazení online výuky, všude, kde se objevily nějaké e-learningové systémy, které byly otevřené, takže ty lidé nepotřebovali nějaký systém uživatelských účtů, ale stačily jim ty jednoduché přístupové údaje, tak všude došlo k tomu, čemu se říká trolling nebo videobombing, těm lidem se také občas říká videobomři. Jo? A to jsou vlastně lidé, kteří vstoupí do té výuky, nějakým způsobem ji naruší, celou dobu si tu výuku nahrávají a potom sdílejí ten záznam s nějakými rádoby vtipnými komentáři mezi další osoby, získávají lajky, získávají followery a tak dále. My jsme se tím fenoménem zabývali i v České republice, asi jste zachytili celou řadu článků, které se tohoto týkají, ale co je potřeba říct, jako nikdy nedošlo k tomu, že by doopravdy někdo jak kdyby hackl tu výuku, že by se nějak prokopal skrz ten systém. Jo? Ve většině těch případů, přes 95% těch případů, bylo opravdu o tom, že ten troll byl pozván tím žákem. Jo? Dokonce ty trollové často zveřejní různé výzvy. Posílejte nám přihlašovací údaje a můžete se těšit na záznamy z videí. Samozřejmě hodně učitelů se ptá,
Jaká je teda jejich ochrana? Zda se toto dá řešit nějak třeba právně a podobně. Jo? Tak já jsem vám popsal tu technickou ochranu. To znamená, ta technická ochrana je nepoužívat tenhle typ sdílení, nastavit si práva, uživatelské role a podobně. A samozřejmě věc se dá řešit i právní cestou, například nějakým občanskoprávním sporem. Tady v tomto případě asi nepůjde o vyložený nějaký trestný čin, ale půjde spíš o nějaký občanskoprávní spor, kde je ale nesmírně důležité, aby učitel dokázal nějakým způsobem prokázat, že vznikla škoda, že došlo k nějaké opravdu výrazné újmě třeba na pověsti, jo? Že to nějak třeba ohrozilo jeho život, že třeba se mu špatně spí, že má nějaké fyziologické projevy a podobně. Takže vždycky by tam mělo být nějak prokázáno, že vznikla škoda. Nicméně české právo zatím moc zkušeností s těmito situacemi nemá, protože je to nová věc, je to nový fenomén, takže v tuto chvíli nemůžeme odhadnout, jako jak by ty případné spory dopadly a jak by bylo ve finále rozhodnuto. Tak a teď bych rád shrnul to, co jsme si tady řekli, do několika takových tří možná základních bodů nebo základních doporučení, co je zásadní z hlediska bezpečnosti. Pro mě je naprosto zásadní budování zdravého klimatu, protože pokud bude ve škole, ve třídě zdravé klima, jak mezi žáky, tak mezi učiteli a žáky, ale i mezi třeba učiteli a rodiči, potom nebude tam ta potřeba nějakým způsobem tu výuku bourat, nebude tam ta snaha toho učitele třeba parodovat, nahrát o něm nějaké video, znemožnit ho a podobně. A ono to jsou vlastně spojité nádoby. Když je ta situace v té třídě špatná, když se ty děti jako nudí, nebaví je to a nemají špatný vztah s tím učitelem a podobně, tak jsou víc jako náchylnější k tomu, aby tu výuku nějak narušili, aby ji třeba nějak obzvláštili, aby prostě něco jako udělali. A nebojíme se realizovat vtipnou výuku, nebojíme se používat aktivizační metody, nebojíme se zasmát se s těmi žáky. Jo? To je naprosto přirozené a v pořádku. Takže budujme zdravé klima mezi žákem a učitelem a to je takový základní preventivní nástroj, jak zabránit, aby měli děti jako potřebu nějakým způsobem na nás, jako na učitele, útočit. Samozřejmě dodržovat zásady bezpečnosti. O tom všem byla ta předchozí prezentace, takže už jsme si řekli, jaké jsou ty minimální bezpečnostní standardy, na co si dávat u hesel, jak postupovat v případě, že generujeme uživatelské účty dětí, že by se neměly objevit v názvu toho účtu, bavili jsme se o systému rolí a podobně. Takže prostě velmi důležité je dodržovat minimální bezpečnostní standardy. A zároveň bych chtěl upozornit na to, že je žádoucí, abychom dodržovali doporučené zásady pro realizaci online výuky. Z jakého důvodu? Třeba v těch zásadách je napsané, že výuka má trvat maximálně třeba 3 hodiny denně, jo, u dětí třeba na základní škole a podobně. To zase, to má svůj význam. Když to bude delší dobu, ty děti budou prostě unavené, budou přetížené, nebude to efektivní ta výuka a zároveň tam poroste pravděpodobnost, že ty děti budou frustrované a že si tu frustraci budou chtít v tom online světě vybíjet, protože jim to nepůjde v tom fyzickém prezenčním světě, v tom světě, ve kterém nejsou internety, nejsou počítače, nejsou mobilní telefony, ale budou tu frustraci vybíjet v online světě. Takže opravdu je dobré dodržovat všechny ty tři věci, nezapomenout na tu pedagogiku a didaktiku, na ty zásady psychologické, jo, a samozřejmě dodržovat bezpečnostní standardy a pokusit se zajistit, aby ta výuka byla vzhledem k žákům co nejvíce bezpečná. Tak, to je za mě vše. Děkuji za pozornost a další informace k tématu najdete na webových stránkách eBezpečí.